dělalo, kdyby si tam dal ten plný ten. To by začal lítat vzduchem, Matěj. Dělá tu když jak jede, to je Schumacher, ty vole. Kolik tam má? 325. Tyhle to hledá do dneska, tyhle, tak tam budou fronty jak do druhého dne. Zvuk je úplně jiný. To tam stálo, víš? Tam na startu. Jako první kolo nemá celý vrátky, to je to většinou. Proč se to i nějak jako... Víš, to pracuje takhle taky, že jo? Když byl úplně vzadu, tak to bylo vyplněné úplně. To trošku pracuje, super. To je fakt dobré, ale. Jak to tam udrží úplně? No ne, když jsi viděl, já jsem se s tím nerozjel, že jo? Ale když jsi byl, jak do toho sednul poprvé, ale to tam rozsvůl a úplně v pohodě. Ty máš něco na jiný, no, veď, těch simulátory závodních, Matej. Jako... To nebylo úplný. Ale nebylo, nedal. To byla asi ta největší zatížovací zkouška. Víš, to už by se ani nešlo víc. Promotion bych tam ani nedával, ani ne k zájmu matece, jako k zájmu toho hardwareu. To by takový, že musel sežít. Když ono to asi nevezme jako pokyn, který by to nesnesl. Nebo jo? Tak je to limitované. Tak se říká, no za 16 mělo. No, To tak to na to udělá. když tam měli 1 hodiny. A ty jsi jezdil s touhle jedničkou, ne? Ty jsi měl